Zdravím vás u dalšího BBOčka. Jsme na Zličíně, kde se hraje první BBO turnaj zličínských dvojic. Začínáme teda novou sérii tady ve dvojicích a uvidíme, jak to všechno tady dopadne. A máme tady takový malinký bonus nebo takovou zajímavost, protože jsme se rozhodli jako BBO tým pro takovou akci na podporu juniorské reprezentace, která bude odjíždět na přelomu března a dubna na mistrovství Evropy v Německu, dokonce do Lipska jedou, až do Lipska, do východního Německa. Tak jdeme na to a uvidíme, jak to všechno tady dopadlo. O tom, jak se BBO tým rozhodnul podpořit juniorskou reprezentaci, se dozvíte později. Samozřejmě podpora se bez vás, hráčů, neobejde, ale pojďme k turnaji dvojic, kam dorazilo 30 hráčů. Do semifinále nepostupovali pouhé tři dvojice. Mezi těmi, na koho zbyl Černý Petr, jsem byl, světe div se i já. To je prostě život. Na turnaj vůbec poprvé dorazilo duo Aťo Balok s Vaškem Nevím, dokonce až z Plzeňska, a vůbec si nevedlo špatně. Dalším novým hráčem turnaje byl Michal Včeliš. Ano, ano, ten Michal Včeliš, který se může pyšnit titulem mistra republiky a který byl i reprezentant. Michala vytáhl mezi lidi jeho taťka a to, že Michal nehrál bowling celý jeden rok, vůbec nebylo poznat. Teď jsem chtěl říct, že se rok mě zase neuvidíš, jo, ale ne, nevím, možná se zase začnu trošku objevovat na těch menších turnajích asi, protože pracovně prostě nemá cenu se nic vymlouvat nějaký, že tamhle to, tohleto, prostě pracovně jsem trošku rozjížděl nějaký biznis, nemám na to čas a rodina, tak všechno se to tak nějak sešlo, že něco dělat na půl, tak jsem se radši rozhodl, že spíš to jakoby, no snad jenom přestávka, no uvidím. Stískalo se ti po bowlingu, anebo tím vytížením se ti úplně vytěsnal z hlavy, protože přece jenom ty už to hraješ nějaký pátek, máš za sebou super kariéru i, tak neměl jsi nutkání jako nic někdy zaházet? Hele, ty první měsíc, dva byly krize. To je něco, jako když přestaneš kouřit, víš, jako z začátku. A pak už celkem jsem se jakoby na to zvyk, na takový to bowlingový netempo a musel jsem se zakousnout zase naopak do práce, já vždycky jsem musel do něčeho zakousnout. A jako stejská se mi samozřejmě, i po lidech, že jo, samozřejmě, tak jako člověk tady třeba s nima 15 let s některýma, že jo, takže samozřejmě to bych kecal, kdybych řekl, že se mi nestejskalo třeba i po některých lidech. Samozřejmě na turnaji nemohly chybět ceny od partnerů série, no a tu nejhlavnější Full HD autokameru si domů odnesl můj spoluhráč Jirka Culek. Docela slušná náplast za náš nepostup z kvalifikace, co říkáte? Teď se zastavíme u našeho projektu na podporu juniorské reprezentace. Začali jsme tím, že byla na našich facebookových stránkách odstartována aukce o Preso přístroj s vyvolávací cenou 400 korun. Aukce končí v neděli a už nyní jsme zaznamenali první příhozy. Od pondělí dá do aukce BBO tým další užitečnou věcičku. No a když ji vydražíte, tak celá vaše suma půjde na juniory. Jako další podpora pro juniory je, že na každém BBO turnaji můžete do kasičky přispět zcela libovolnou částkou. Od drobných až třeba po 5000. Nikdo vás nebude nutit, je to všechno na vás. Vybralo se dneska krásných 1154 korun, což si myslím, že je prostě jako obrovská podpora od vás a moc si toho vážíme, celý náš osmičlená reprezentace. No a nepodporujete jenom nás dva, podporujete pak ještě Patrika Pechara, Tomáše Plechatu, Kačku Hejdučkovou, Lucku Kubelkovou, Kláru Nefovou a Aničku Petákovou. Děkujeme moc všem za podporu. Přesně tak a uděláme všechno pro to, aby jsme naší zemi mohli reprezentovat nejlépe. V rámci podpory juniorů jsme narychlo spíchli speciální BBO turnaj v Kladně, který se hraje v sobotu 7. února se čtvrteční předehrávkou a jehož absolutně celý výtěžek půjde opět našim mladěchům, ale zpátky k turnaji dvojic. Do finále na dvě hry od nuly postoupila z 12 dvojic rovná polovina. No a o tutínek, ale zcela zaslouženě, si palmu vítězství odnesla dvojice Věrka Váchová s Vráťou Kulhánkem. Chviličku jsme byli druhý. To byla paráda, víš? No jo, ale byli jste chviličku druhý, protože ředitelka se tam sekla o jedno čísílko, ale Vráťa to měl perfektně spočítaný. No jasně, už od začátku. Vráťa hrál dneska výborně a jsme rádi, že jsme konečně zase už první. Po dlouhý době, veď? Jo, po dlouhý době. Jak po dlouhý době, když jste na bedně skoro furt, jo, ale vy chcete být první, že jo?
Tak, ne až druhý. My jsme byli úplně nejprvnější, ale v loni jsme byli, myslím, že jednou první, ne, no. Pak jsme byli čtvrtý taky, možná i třetí a konečně zahájení roku jsme zase první. Tak já na vás musím prozradit, že mimo to, že jste byli dneska naprosto úžasní, tak jste vlastně patřili k jedním našim takovým těm prvním aktérům, co se účastní takový tý akce na podporu juniorů. Nebudu říkat, kolik se tam dali peněz, ale hodně peněz. Myslíte si, že to jsou peníze hozený do kanálu, anebo že jim to fakt může pomoct? Vám patří velký dík. No, tak prosím teda, no, ale nebylo to zas tak moc peněz, ale jsme rádi, že jsme něco přispěli. No. Pár drobných jsme přispěli a snad jim to trošku pomůže mladěsům a budou hezky reprezentovat. No a to už je úplně všechno z prvního BBO turnaje z Řečínských dvojic. Bylo to fajn, ceny jsou rozdány, všechno je skončeno, hotovo. Ještě jednou díky moc vám hráčům, kteří tady dneska byli a kteří jste přispěli do té akce BBO týmu na podporu juniorského reprezentačního týmu, který pojede na přelomu března a dubna na mistrovství Evropy do Německa. Sledujte Facebook, kde probíhá aukce. Aukce tentokrát je to preso přístroj, kde je vyvolávací cena 400 korun a ta aukce bude trvat do neděle. A přihazovat tam můžete buď to přímo na stránkách na Facebooku, a nebo po telefonu, když zavoláte ředitelce Janině. Za relativně nízký peníz, protože ty ceny, startovací ceny dáváme hodně, hodně nízko, tak prostě za kolik se to vydraží, tak ten to bude mít. Takže preso přístroj třeba za 1500, můžete mít třeba za 600, za 700, no a to je ta částka, půjde zase do toho fondu pro juniory. To je úplně všechno. Mějte se fajn, nazdár, uvidíme se zase někdy příště a ještě jednou díky, že podporujete společně s BBO týmem juniorskou reprezentaci. Nazdár!